To 5 let práce. Šlápnu dolů, že nějaký idiot mě propíchal gumy dneska. No. No jsem, no teď mě vidíš už, jsem tady. Jsi musel půjčit auták od kamaráda, protože jinak bych to nestihl. Ty idiot, viděl jsi, co udělal? Vypni to! Ty idiot, víš, co jsi udělal, ty idiote? Co, kde? Kde? To tam... Dobrý den. Halo, já vás vůbec neslyším. Pojď sem, ty debile! Není slyšet tady cestou vůbec. Co se stalo? Slyš, a mě nevidíš, ty vole, jsi... Ukažte. No do kelu. Tak já jsem si hned říkal, že to nějak drclo. Ježišmarja. Co tady... Jsem si hned říkal, že to drclo. Tak tohle je průser. To mě strašně mrzí, já se vám hrozně omlouvám. Fakt se vám hrozně omlouvám, ale... Za co se mi chceš omluvit? To je už 3. tenhle měsíc, to mi nikdo neuvěří. Tady nemáte co dělat, to je povodňová zóna, vy tady nemáte co dělat. Jak to? Tady se točí. To, že se tady točí, ale my tady vytočíme tady těžkou techniku. Hej! Prosím vás, počkejte. Ten mě zabije, tady je to ten mě zavřený, tady to... se točí, ty idiote! Tady máme v těch vašich kasárnách, nebo já nevím, co tam je, maskérna, kostýméra, to nevíš? Tady se točí těžká technika, to 55 se nedá jinak otočit, to jde jenom dopředu, dozadu. Když si na to letíš, ty tady máš, ty debile! To trhá, fakt mě zabije, chlapí, co mě budou smát, to je hrozný. Prosím vás. Máte to pojištěný, tak to si to... Za pojištěný, já právě, to je půjčený. Ale Lísek je dobrý, podívejte, opička je tam taky v pořádku. Ne, a já vím, že jsem udělal chybu, ale vy jste taky udělal chybu. Tady nemáte co dělat, tady v Karlíně odstraňujeme povodňové škody. Jakým Karlíně? Ty to slyš, odkud seš ty debile? Karlín je 10 kilometrů daleko. Včera otevřeli na magistrále, teda zavřeli pro prdele ty pruhy pro autobusy. Je to úplně všechno, co mi teď budeš říkat, že teď hodně dáváte škody po povodní. Tady, když ta pojistka, nevím, jestli se bude vztahovat na... Ale ty neřeš pojistku, já vím, proč se to pojištění, protože mám půjčený, ty debile. No ale vy jste mi to taky poškrápal, velitel mě zabije. Cože jsem ti poškrápal, ten krám, že se ti dá poškrápat, ty debile. Ty je šrot už normálně. Zavolej velitele. A tady nemáte co dělat. Kdy natáčíme, vám neřekli, že my tady točíme normálně. Já jsem si hned říkal, že vy jste ten herec. Nerozčilujte se, mě to opravdu brzy. Nezlobte se. Co s tím má? Prosím vás. Říkám, zavolej mi velitele. Jinak to bude, teďka mě je to trošku směšné, mě nikdo neuvěří, že jsem tady tomu hercovi, vy jste ten pan Roden, že jo? Že se mi zajel v tankem auto. Podepíšete se mi, prosím vás. Prosím vás, podepište se mi tady na tank, ne, prosím vás, pojďte sem. Tady je velitel. Skoro mě zmlátil. Jsem se bál. To tě náhradní teda, ne? Ale protože jste přidali značku.